Ahoj, hlásí se vám Dr. Z z Planetside 2. Jsme pod útokem takových fialových zmetků jménem Vanu Sovereignty. Nosí obtáhlý legíny a jsou hrozně divní. My hrajeme za skvělou Teranskou republiku a vítězíme. No, ne zrovna v tuhle chvíli tak trochu prohráváme, ale v tuhle chvíli nás zabili. Tak, tady zvyčkáme, než se nám zregeneruje naše neviditelnost, protože máme infiltrátora, který si umí dělat neviditelný, a místo sniperky máme samopal. Což je hrozně zákeřný. Au. Odkuď? Ty fialový zmetci ale zapomínají na jednu věc. Teranská republika se nikdy nevzdává a nikdy neustupuje. Maximálně se takticky přesouvá. Ale rozhodně se nikdy nevzdává. Proč všichni jdou na druhou stranu? Že by nepřátelé byli tímhle směrem. ale někdo. Stíhačky. Těch tady je. Zřejmě si vezmu... Já nemůžu označit. Zřejmě si asi vezmu svého Heavyho s protileteckým raketometem. Tak, koukám, že nás je tady trochu víc. Vítězství Teranské republiky! Chcípněte vy. Vanuskáš, mýcká, pakáš. Headshot. Vanu už tu má jenom letectvo a zbytky pozemních sil, které jsou opravdu patetické. A nemůžou se měřit s našimi mocnými jednotkami Teranského impéria. To opravdu ne. Kdyby neměli ty svá letadílka, tak je po nich už dávno. Rychle se pojďme přesunout. Zdá se, že máme pozemní útok. Pěchotní útok podporovaný lehkými vozidly a vzadu jsou až tanky. Zabil mě vlastní tank. Skvělé. Opravdu skvělé. Takže jsme obsadili zdejší vanůskou budovu, která se zdá být rychle vyprázdněna těmi srabíky ve fialových legínách. Ani se jim nedivím, protože být pod útokem tak mocné síly, jako je Teranská republika, taky bych zdrhal. Jenže já jsem z Teranské republiky, takže bych nezdrhal. nějaké tančíky a další nesmysly, no to nás nemůže zastavit ani ohrozit. Je to tady obejít. Ani nevěděl, odkud to na něj střílím. Tak zmatení jsou vanuští vojáci. To byl můj vlastní. Nevadí, střílíme všechny. Střílíme všechny a všechno. Ať už jsou to naši nebo cizí. Nepřátelský Sander tady snaží o nějaké
manévry a nepřátelský harasser. Tak pojďme rychle na ten kopec, pakáš. Jdeme, hoši, jdeme, jdeme, jdeme. Neflákáme se. Teranští vojáci se neflákají. A další Sunderer. To může být problém, protože jsem tu sám. A být sám není nikdy dobré. Vždycky je lepší mít kamarády. Zvlášť když útočíte na základnu nepřátelskou. No, už nemám žádné senzory. Jo, tank. Radši se zneviditelníme. Nemůžu tady vběhnout někomu do zad. A nemůžu, což je škoda. Ale nahoře je nějaký parchant. Ale já na něj nevidím, což je škoda. Nevidím. A už mi dojde neviditelnost. Rychle se schovat zase do křoví. To není zbabilost, to je vojenská taktika. Převzatá od křováků z Afriky, proto se jim taky říká křováci, že? Protože se v bojích schovávali v křoví. Zkusíme se dostat. Tam to nejde, pryč, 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 ústup. Taková šťastná střela. To se mu podaří jednou za život. Na tanky je třeba odpovědět pomocí tanků. Proto jdeme do tanku. Akorát nevím, kterým směrem jedeme. Doprava. Zatoč, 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 zatoč ty mrcholína. Tak. Au. Jedeme tamhle zatím. Tamhle na tu základnu v podstatě. Tady nepřítel. Teda byl. Už není, už je po něm. A tamhle druhý. A už je taky po něm. To je smůla, hoši. Vy jste si mysleli, že se v těch legínách schováte, že? Rychle zničit nepřátelskou stíhačku, která má tu odvahu se přiblížit. Rychle přebít. A další série útoků. Na Teránskou republiku nemáte. Saraby. Zdá se, že naše letecké síly si začínají zjednávat pořádek. A my brzo zvítězíme. Tamhle nahoře nějaká pěchota. Evidentně. A myslí si, jako, že by nás mohli nějak ohrozit. Co naše pozemní jednotky? Naše pěchota. Pěchota se fláká, dělejte. Nebo vás popravíme. Potřebujeme se přesunout dál, takže rychle vystoupáme nahoru. Dál ale nevystoupáme. Zradil nás terén. Jedno jsme dostali. Ale měl kamaráda. Měl kamaráda. Já bohužel žádný kamarády nemám, takže se na to byl sám. Se potřebujeme dostat sem. Když se dostaneme sem, bude to v pohodě. A sem se můžeme dostat třemi způsoby. Čtyřmi, i když ten čtvrtý není příliš efektivní. Čtvrtý je, že to prostě projdeme na férovku, což se nestane. Těch pozemních jednotek máme daleko míň. První způsob. Oběhneme to zde. Po skalách. To znamená vyčistit skály, protože jsou plné nepřátelských jednotek, a pak se skočit dolů. Druhý způsob je druhá strana. Takže v podstatě to je jeden způsob. No a ten poslední je povolat letectvo. Prvé to hezky vybombardovat
a pak udělat výsadek. Což ale na to je třeba velká organizace a té nejsme schopni, takže máme smůlu. Pojďme to zkusit. No naplno to nepůjde, vidíte, že mají všude... Všude vidíte, mají jednotky. Ale on mě oživuje, skvělé. Neoživuje, už ho taky zabili. Tak, zkusme to proběhnout tudy. Tudy se to dá docela obejít, i když bude to tady je vchod. Tudy jsme se dostali do nepřátelské základny. Překvapivě. Au, to jsem já. Dáme tam senzor pohybu, abychom věděli, kdyby se třeba někdo rozhodl jít. A vydáme se opět vpřed. Ale tam je nepřátelský tank. No, povedlo se nám ho říznout, ale už ne dorazit. Viděl nás. To maskování není 100%, ta technologie ještě není úplně vychytaná, ale samozřejmě je to ten nejlepší typ, který k dostání, a ani New Conglomerate, ani Vanu Sovereignty nemají lepší. Vypadá to, že jsme dobili i tuto oblast. Postupujeme v celku dobře. To je neuvěřitelné. No, neuvěřitelné. Je to zcela dost dobře uvěřitelné, protože jsme Teranská republika a... My vítězíme, my to máme totiž v povaze. Co povaze? Vítězství je pro nás tradice. Prozkoumat vršek. Horní patra. Vypadá to, že jsme se dostali až sem. Zabili jsme ho. Výborně. Co to bylo? Mina. Ne, tank. Jo. Výborně, máme medika. Musíme se schovat. Schovat, to zní tak zbaběle. Přichystat past. Už na nás jdou, už se nejspíš blíží, už jsou tady. Došly náboje. Neuvěřitelné. Nějaký vtipálek mi musel dát do zbraně slepé náboje. To je střelba. Takhle střílí teranský voják. I když u toho skoro zemřel. Ale není divu, že máme s dobýváním této základny takové problémy, protože tohle... byl tam druhý. Tohle je totiž pověstná základna. Základna pověstná svou nedobytností. A myslím, že už jste si tipli dobře. Základy této základny postavili terančtí stavitelé. Ano. Slyšíte správně. Terančtí vojáci tuto základnu okupovali jako první. Teranští vojenští stavitelé tuto základnu postavili. A musíme jít teď dobít zpět.
A pokud se ptáte, jak to, že najednou padla do rukou vanůské sovereignty, tak na to vám nedokážu odpovědět. Už 2 dny trvá obléhání vanůského komplexu a já se teď snažím vyšplhat po skalách kousek po kousku na dne přítele. Narazil jsem na tuhý odpor. Zdá se, že to nebude tak snadné, jak jsem si myslel. Štěstí. To je to, co drží Vanu Sovereignty v boji o tuto základnu. Je to pouhé štěstí, nic jiného. Teránská republika se ovšem nevzdává a hodlá bojovat do posledního muže. Hodláme bojovat. I kdyby to mělo trvat třeba celý týden. Zdá se, že druhý den odpoledne nastává protiofenzíva Vanu Sovereignty. Vylezli ze svých děr na základně. Vytáhli pár starých zaprášených tanků. A jejich zbytky pěchoty se snaží dostat ze základny pryč, protože zřejmě už nejsou schopni dále odolávat našim mocným jednotkám, proto tento zoufalý krok. Naše rozvědka je téměř 100% jistá, že je to právě díky tomu, co jsem teďka řekl. A ne tomu, že nejsme schopni tuhle základnu dobít. To bych ale být vám nikdy nezmiňoval, protože byste za to mohli být Teránskou republikou popravení bez soudu, okamžitě. To je opravdu blbé místo, odkud střílet samopalem. To je opravdu vůbec blbý nápad na takovou dálku střílet samopalem. Výborně, zničili jsme jejich komickou lodičku. Postupujte dopředu! My se nevzdáváme! My se nikdy nevzdáme. A vy nemáte nejmenší šanci, jak nás porazit. Teda leda, že byste nás tady obešli po pravém křídle. To je jediný opravdu způsob, kterým byste nás mohli porazit. Padám do nepřátelských zorných úhlů. No, to byl infiltrator, který se okamžitě zneviditelnil, jakmile zjistil, že po něm pálím. Naši vojáci jsou tak zblblí, že mi lezou dokonce i před mušku. Nejsou schopni mě zabít obyčejnou zbraní, proto musí střílet rakety. Tak to vidím. Vypadá to, že jejich protiofenzíva je více než pouhým zoufalým krokem. Zdá se, že povolali posily. A konečně se tak dostáváme k nějaké pořádné bitvě, proto je na čase povolat tanky. Pokud to vytočíme. Takže pojďme podpořit naši pěchotu.
Mechanizovaný protiútok! Vaše trapné tančíky nemají vůbec šanci proti našim mocným. Dokonce vás můžeme i předje. Zarada. Vzhledem k mém, nechci to tak nazvat, ale neschopnosti, budu muset počkat, než mi přidělí další tank, ještě 18,5 minuty. Asi mi nedůvěřují s dalšími těžkými tanky, proto si vezmu ten lehký. Zkusíme zvrátit bitvu s lehkým tankem. Bude to obtížnější. Tahle zatáčka je opravdu nesmyslná a kdokoliv ji postavil, by měl být okamžitě popraven. Bacha, mediku! Musíme na ně zaútočit ze široka. Tím ze široka myslím tudy. A vaše slabé zbraně mi nemůžou ublížit. Kuchtank, takhle na mě. Tady z boku.